Dobré poledne, zdravím z lesa. Mám tady nějaké věci, které mám na opravu, na ostření, tak mám možnost k tomu se vyjádřit, nějaké keci, třeba vám k něčemu budou. Jsou to i moje výrobky, takže teď se přepnu. Tak dopravní prostředek je jasný, ale o tom teď mluvit nechci. Je tady moje lesní mačeta. Já sám ji říkám lesní nebo pracovní, lehká schizofrenie, prostě slyším na oba dva výrazy. Klevank, pouzdro nylonové, pouzdro kožené a bushcraftový nůž od Cold Steelu. Takže začnu tím nožem. Vypadá takový jakože odfláknutý kus plechu, jenomže funguje. Samozřejmě, na co jsem zase narazil, špatný výbrus. Když jsem ten šlejfíř, takže pořád dokola. Poměrně hodně z jakosti nože, jak vnímáte jakost, je ta schopnost řezat. No a když to výrobce nabrousí špatně, nezdráhám se říct na petel, no tak si potom myslíte o tom noži, že je špatný. A vy vlastně nemáte šanci poznat, co je špatné. No tak špatný je výbrus, protože to prostě výrobci dělají rychle, to znamená srazí fazetu, tu máš a vypadni. Když si dáte práci, nebo to dáte někomu, kdo rozumí výbrusům, protože nás kolegů musí být po republice přece strašná hromada, tak změnil jsem výbrus standardně na mírnou čočku, jako dělávám na mačetě, na klevangu, to uvidíte za chvíli. Takže tohle je naprosto funkční nástroj. Zakalené to je dobře, když jsem to naostřil. Regulérně to řeže Kauflandový leták. Je to břitvička, najednou to funguje. Nevidím nejmenší problém. Absolutně funkční nůž. Co bych tomu vytknul? Jako bushcraftový nůž, výrobce si mohl dát tu práci, že když to tak pěkně vyrobili, tak to měli tady svařit. Protože když z toho udělám krátký oštěp, já jsem si to schválně zkusil, takže teď z toho vlastně je oštěp jakoby kmene Zulu afrického, tak teď je z toho celkem brutální zbraň, kterou byste mohli udělat velkou neplechu, bránit se, nebo taky třeba sekat něco, protože jak se mám vlastně násobí délka, takže dalo by se sekat. Tady je sice dírka na kolíček, hřebík, dobře, vrut, ale když jsem s tím zkoušel kývat, tak se mi zdá, že to tady pruží. Přitom stačila úplná maličkost, náklady kde nic tu nic, prd, a stačilo by tam dát svar. Pěkný svar, tak jako já mám třeba na těch kosičkách, co mi svařuje náš pan inženýr v práci. A byl by to super nástroj. Tohle je nedostatek, který vnímám docela palčivě, protože to prostě zabrnělo a protože jsem frfňa, tak tohle by mi vadilo. Jinak, kdybyste měli takovouhle věcičku, tak je důvod se vás bát. Protože ti černoši s tím umí jít do války s takovouhle věcí. To prostě krátké kopí. Funguje to. Pouzdro tam není, co? Prostě klasika, funguje. Zastrčíte, hotovo, 20. Takže tohle by bylo funkční věc, pokud s tím nechcete dělat psíkusy, není problém. Naostřil jsem to, ještě jednou, je to ostřením. Ostřením se zvedne jakost toho nože. A teď teda k mým dvěma velmi slavným výrobkům, a to je Klevank. Klevank, ten má už svou historii. Tohle je slavná věc. Měli to vojáci v Afghánistánu, tohle prostě je dobré. Je to sekáč, není to mačeta. Ty 4 mm už dávají hmotnost a ten sek je velmi, velmi výrazný. Já tady jenom tak lehoučce seknu. Takže tohleto kácí stromy, úplně v pohodě. A nebo taky seká hlavy, přijde na to. A mačeta, lesní mačeta. Jednoduché pouzdro, na tom trvám. Pouzdro má být takové, aby vás vlastně používání toho pouzdra neštvalo. Na tom si zakládám.
Takže můj kamarád výrobce ty pouzdra má vychytané. Nezměnil bych na tom naprosto nic. Dohodli jsme se na tom. Šije to podle mého zadání. Super pouzdro. Prostě se to tam zahodí a hotovo 20. No a tahle ta mačeta, videa běží všude. Ta funguje více švihem než tou hmotností, ale za to ten švih nahrazuje tu hmotnost. Takže kdybyste si měli vybrat nástroj a přemluvili mě, tak tohle je naprosto bezkonkurenční výrobek, který na českém trhu nemá srovnání. A prostě nespadlo to z nebe, odkoukal jsem to od Filipínců. Hodně věcí jsem odkoukal od Filipínců, hodně originálů vlastním, ukázal jsem to. Ne všechno, ale ukázal. To znamená, když se podíváte na videa, která celkem běžně běží na YouTube, tak tam je velmi podobný nástroj. Takže tohle je absolutně úžasná věc. Ostré je to jako břitva, žádná fazeta. Takže když se zaostřím, tak to ostří je čistěnké. Fazetu neuvidíte. To ostří krájí jako břitva. Normálně to řeže papír. Takže to je můj famózní nástroj. Není na něm co zlepšit. Prostě na svůj účel je dokonalý. No dobře, chvástám se, ale trvám na tom. Tohle se prostě povedlo. A kdybych měl někam zmizet, chci tenhle nástroj. S tím prostě zvládnete všechno, co je potřeba v lese udělat. Víc není potřeba, možná nějaký malý nožík, fakt malý a nic víc. Tohle řeší naprosto všechno. Klevánk, jasná věc. Měli ho rádi vojáci, funguje. Prostě pořád je to stejné, ten oblouček, ten je tady daný. V případě, že chcete řezat víc nakrátko, tak se to drží tady, je to víc potom v těžišti. Přehmátnu, takže první uchop, druhý uchop pomocí palce, kdy palec se přikládá tady z boku. To je ten základní uchop, kdy trvám na tom, že to je ten nejlepší možný při sekání, aby ten konec byl takhle ve vzduchu. Ale viděl jsem jedince, co to držel i takhle. Neschvaluju to, dobře vám tak. Když si myslíte, že tím něco zlepšíte, váš problém. Takže tohle je představení mých nástrojů, které zrovna teď jsou u mě. A jak už jsem řekl, s tou výrobou je to na levačku. Tak nějak se stalo, že jsem se do toho zamotal, těch výrobků, které mám dokončit. I když jsem už udělal stop stav a už nikdy nebudu přijímat zakázky, tak je toho moc. Já jsem to počítal. A jenom to dokončení. Typuju, že bude přes rok. Bohužel asi přes rok. A potom další hromada čepelí, které jsou hotové, které budu chtít prodat. To znamená, budu je potom pomaličku dokončovat a nabídnu je k prodeji. A to je tak další 2 roky. Takže reálně myslím si, že ještě 3 roky tu moji držku uvidíte a sem tam něco ukážu a nabídnu k prodeji, protože fakt nechci tady mít hromadu železa hotového, ve kterém mi leží poměrně hodně peněz. A akorát by mi tu prostě leželi a k ničemu nebyli. Mám hromady hotových čepelí. V podstatě teď už stačí jenom to dodělat. To je ta pěkná část té nožířiny. Ta výroba je pruda. Dřina, prach, špína, spálené ruce, vybliskané oči. Ale to dokončování, to už je radost. Na to se i těším. Pouzdra ze mě šijou výrobci. Mám 2. Je to KM Sadlery a je to kamarád, který mi šije ten nylon. Ten o zveřejnění jména nestojí, naprosto chápu. No a možná sem tam vyrobím nějakou kosičku a už to chci všechno takové jakože light, protože jednak jsem zestárnul, já mám sice držku, která vypadá mladě, já to vím, a málo kdo by typoval, že mi to ťuká na 55, ale je to tak, jo. Prostě roky letí. A mý předchůdci, soustružníci, si dobře pamatuju, že šli v 58 letech do důchodu, i když měli teda v 60, tak si teda vybrali ten předčasný a řekli mi, hele, já si chci ten život
v tom předčasném důchodu taky trochu užít. Já se nechci upracovat k smrti. To znamená, i já se nechci upracovat k smrti, protože dopoledne pracuji v továrně. Takže dokončím nože a chci si víc užít toho života v tom lese. Takže trochu pracovat budu, nabídnu, uvidíte, ale už to berte teda tak, že ty heroické výkony už nebudou nikdy. Za mě mějte hezký den.